Já si vás tady dovoluji přivítat jménem Chrastavské jednoty Sokola. Slavíme Večer sokolských světel, který je letos poprvé zapsán jako významný den České republiky. Je to u příležitosti památného dne sokolstva, který připadá na 8. října. Tento den si připomínáme zemřelé a jinak perzekuované sokoly, kteří byli utiskováni během 156 leté tradice vzniku Sokola. Nazdar! Tato akce je lampionový průvod, který je zakončený pouštěním lodiček se sokolskými světly. Pořádáte tuto akci poprvé, nebo už to má nějakou tradici? Pořádáme ji po několikáté. Pouštěli jsme lodičky na Jeřici, což nebylo úplně šťastné, takže jsme se letos domluvili s Českým svazem rybářů, kteří nám umožnili pouštění lodiček na rybníku na Střeleckém vrchu. Jak to vypadá s členskou základnou tady v Chrastavě? Máme velkou členskou základnu, hlavně teda z řad dětí, žatstva, starších dívek. Ještě cvičí ženy, jako v každých jednotách. Rok od roku dětí přibývá, máme opravdu téměř 200 dětí. Dnešní akce je toho důkazem. Je vidět, že děti se těšily a připravovali se a opravdu chodí na ty akce a chodí stejně takhle, chodí cvičit, takže to nás moc těší. Jak to vypadá s místem na cvičení? Místo na cvičení u nás je. Cvičí tam od 30 do 70 let. Každý si tam najde to svoje. No takže můžeme další cvičenky přivítat. Kdo ti vyrábí lodičku? Mě lodičku vyráběl táta. A z čeho je? Ona je z klacku a z přírodního provázku. Ze dřeva, z kousku špalíčku a ze svíčky. Kdo ti vyrábí lodičku? Mamka, protože já jsem neměl čas ze školy. Už ti pluje tvoje lodička? Jo, pluje. A z čeho je, řekněme? Ze dřeva, jsou tam i kaštanoví panáčci a je tam vlajka modrá sokola, ještě nahoře je česká vlajka. A ty chodíš taky do sokola cvičit? Chodím. Ještě připravujete jiný akce? Ještě hromadný akce takhle s dospělýma připravujeme. Letos byla poprvé akce, kterou bychom rádi chtěli opakovat. Byl to Sokol spolu v pohybu. Byla to v září konaná náborová akce a tato akce se bude od letošního roku pravidelně opakovat.